Pamatuješ si, jak jednoduché bylo zahrát si fotbal, když ti bylo 15? Prostě ses zeptal pár kamarádů. Za chvíli vás bylo 10 a hrálo se do setmění. Dnes je všechno jinak. Práce, rodina, děti, povinnosti. Chuť si zahrát zůstala, ale dát dohromady dost lidí je často těžší než samotný zápas. A přitom většina z nás nechce nic složitého. Nechceme hrát ligu ani vyhrávat poháry. Chceme si jednou nebo dvakrát týdně nazout kopačky, hodinu běhat za míčem, vypnout hlavu a jít domů příjemně unavení. Jenže právě ta nejjednodušší část, dostat se na hřiště, se stala tou nejsložitější. Jeden nemůže, druhý zapomněl, třetí jede pryč. A čtvrtý se ozve hodinu před výkopem, že to nestíhá. Nakonec se zápas zruší a ty si řekneš, že to zkusíte příště. Jenže příště to dopadne stejně. Právě proto vznikl Fotbal Hrej. Ne proto, aby měnil fotbal, ale aby odstranil jedinou věc, která lidem brání ho hrát. Nemusíš mít vlastní partu ani řešit organizaci. Nemusíš obepisovat 10 lidí a doufat, že se vás sejde dost. Stačí si vybrat zápas, přihlásit se a přijít. O zbytek je postaráno. A pak přijde ten moment, který je na tom všem nejlepší. Poprvé stojíš na hřišti mezi lidmi, které vůbec neznáš. Za hodinu už si přihráváte, smějete se vlastním nepovedeným střelám a po zápase ještě stojíte u lavičky a bavíte se, jako byste se znali roky. Najednou zjistíš, že nejde jen o fotbal. Jde o pravidelný pohyb, nové známé, lepší náladu a pocit, že ses na chvíli odpojil od všeho ostatního. Fotbal Hrej totiž není o tom, že organizuje zápasy. Je o tom, že vrací dospělým lidem něco, co během života postupně ztratili. Možnost spontánně si jít zahrát, poznat nové lidi. Mít místo, kam můžeš přijít, i když nikoho neznáš. Protože věříme, že fotbal nikdy nebyl ten problém. Tím problémem bylo vždycky sehnat lidi. A přesně proto platí naše jednoduchá myšlenka. Nemusíš mít tým, abys mohl hrát.